Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Piráty ze Sartosy. Jsme připraveni k bitvě, která proběhne tady v hradu Carcassonne. Aranesa povede útok společně s Penny Coquelin, která povede operaci Živý štít. A hrad snad dobydeme. A jo, pojďme na to. Máme tři věže. Jednu, nebo třikrát. Třikrát dvě věže, myslím, že jo, to je. A jedno beranidlo. To by teoreticky mohlo stačit, uvidíme. Takže jo, no, jako armáda slušná. Musíme brát taky v potaz, že tyhle ty joudové asi úplně nejsou z nejsilnějších. No, uvidíme. Bude to zábava. No počkat, já jsem si to mimochodem chtěl ještě uložit. Kdyby náhodou se to nepovedlo, tak si to uložíme. A nahrajeme. S touhle sérií se úplně párat nebudu. A půjdeme rychle vpřed. 21. Není špatné, necháme si to. Zahajme rozmisťování. Problém s naším plánem je jenom jeden, a to, že náš živý štít je tady. To není úplně ideální, samozřejmě. Vzhledem tomu, že jsme s nimi chtěli útočit. Ale proč jako ne? Tam jsou dvě brány, to znamená, my zautočíme na tuhle bránu s tím, že... my bychom mohli zautočit na tuhle bránu čistě asi. Kde jste? Jste tak nějak veprostřed, vy byste ale mohli zautočit na tuhle bránu, nebo na tyhle hradby taky. Proč zrovna střelci mají? Jsem nějak... Ne, to se mi nějak jako nepozdává tohle. Kde máme katapult? Zde. Takhle se mi to jako asi líbí víc. Teď otázka, jestli můžeme vjet na tyhle hradby. Ou, tady jsou vodopády. To jako kanalizace, nebo co to je? Zajímavé. A hoří tam. Jestli můžeme vjet tady na tyhle hradby. A mám takový pocit, že jako úplně ne. A mám takový pocit, že ani nemůžeme sem. To bude totiž dost zajímavé, až to zjistíme v bitvě, že? Pojďme sem. A ty se mi taky nelíbíš tam. Pojďme dát tebe sem a tebe sem. S tím teda, že vás bychom mohli dát za to. Vás bychom mohli dát za to. Vy můžete být tady. U tohohle. Vy můžete být tady. S tím, že pojedete asi semhle. Vám pomůžou. Tak, vy tři, kamarádičkové moji, semhlec. Naše artilérie by se měla asi víc přiblížit, protože jinak toho moc nevystřílí. Tak. No, pejsci... A Prometeané hold zatím zůstanou
tak nějak... Obrovská jednotka. A zůstanu tak nějak vzadu. Vy byste mohli... Vy budete se muset přesunout trošku. Postoupit kupředu. A my tu máme ještě jednu věžičku. Aha, aha, aha. Tak to jo. Takže vy sem a vy sem. OK. Dobrá, to by bylo. S tím, že... Tady tu příchozí armádu asi pošleme tady na tyhle hradby plus na tyhle, na tuhle bránu. Tak, teďka zjistíme, že sem se nemůžeme dát. Samozřejmě sem nemůžeme. Sem nemůžeme, takže to je výborný, takže jsme si zvolili velice špatnou bránu. Já jsem to tušil, ale... Jistota je... Jistota... Semhle, no a co s váma? Hej, jsem nejblíž, no. Takže takhle, no. A počkej, ty jdeš sem, takže ty pojedeš asi sem. A jo, vy pojedete sem. Vy se přiblížíte, jejich dostřel je slabý, ty věže nás budou trošku štvát. Vy byste mohli zatím kosit jejich střelce, protože střeleckých jednotek mají v skutku více než dost. Tak, dosáhnete i na tohle? Ne, aniž byste se museli posunout, takže to vás tady úplně jako riskovat asi nebudeme. Tak, pojďme to lehce rozjet. A s tím, že vy půjdete semhle, ale pomalu. S tím, že vy půjdete semhle, ale pomalu. S tím, že vy půjdete semhle pomalu. Semhle pomalu. Tak, pojďme, pojďme, pojďme. Kde máme mrtvoly? Oživlé. Víte co, pojďme vzít tyhle tři regimenty a dát je na tohle křídlo. Nejdej se označit. Dobrá. Pojďme sem. Jo, tenhle regiment je total v háji. A ty pojď sem. Ty pojď sem. Ty pojď sem. To tam ani nedojde. Piráti! Bohužel teďka úplně jako nemůžeme se moc kochat. Protože. Musíte jít na toho ship. Jinak to nevidím. Ta celá jednotka je vybitá totál. Jo, ten tam nedojde vlastně. Jsem blbej. Jo, a ona taky nedíť, ona má toho Prometea, no sakryš. A můžeme ale dát nějaký. Ne. Ne, pojďte sem. Chci vidět, co to udělá bráně mimochodem, takže... Jo.
Oh. Cože říkal sakrble? Pojďme si to na chvilku zastavit a podívat se, kde se co děje. Protože se mi to zdá být lehce nepřehledné. Takže vy byste mohli pálit na ně, vy byste se mohli postavit semhle a vy byste mohli se pokusit nějak dostat semhle. Tak, sirény. Zkuste se probít tady na ty halapartníky, ano. Vy se zkuste probít na tyhle zbrojnoše a ty, kamaráde, ty bys mohl na ně. Tak, děkuji. Vylezte nahoru, okamžitě střelbitě. Na tohle mi pálej, to jsou šmejdi, ale zkuste zautočit hnedka na to. Uvidíme, jaký to udělá poškození. Vyběžíte sem, vy nevím, co děláte, takže ani po žebřících, ani se tam nemůžu jako přeplazit, to je škoda. Pojďte sem. Tenhle regiment už dáme sem, tam už je tak trošku jako přeplněno. Vypalte na ně, ty pojď sem, ty pal na ně třeba, proč ne. A vy se přesuňte, what? Vy se přesuňte semhle, tak děkuji vám. Vy se zkuste přesunout semhle, pálit na ně, vy se přesuňte semhle, takhle děkuji. A někdo nám tady zbyl, jo, ještě jeden regiment, záhada. A jap. Vy se už přesuňte lehce dopředu. A jo, dobrá. Kde máme naši tuhle stůl? Tu máme zde. Ta se sílá. Tebe máme zde, ty nemůžeš úplně nic moc. Můžeš to seslat na ně nahoru? Asi jo, možná. To by bylo hezké. Tebe, kamaráde, už pošleme asi do boje. Ty by ses tam hodil teďka. Vás... Přicházíte o munici. A jaký máte dostřel? Semhle. Co kdybyste začali střílet ty jejich zadní řady lehce tady? Takže, to by tady nemáme. Tady se potřebujeme probojovat s těmihle jednotkama. Dobrá. Ne, nejde to. Já to myslel, že to nepůjde. Jsme na tom. Dobrá. Běžte, tak u Helmova žlebu. Doufám, že nebouchne ta mrtvola teda. Ne. Oh, oni mi otevřeli dveře. Aha, to byla chyba, kopíníci. Ne, už je zase zavřeli. Jeli, odpal se. What? To nejde? No. Výborně, ztrácíme tady 34%. Ztrácíme drahocené minuty s koušením pitomého. Jeďte, sakra. To vypadá 82%. Tady to vypadá, že jsme dobili hradby. Tenhle střed stále drží. Probojujte se na ty lučišníky. Hele, hoši, ale nahoru musíte. Honem. Ty stále bombardují. Ty slezli z nějakého důvodu dolů. Milisha. A my můžeme ještě použít tohle. What? OK, tak nic. Hele, máme otevříno. Máme od... Pičkej. Ne. Hoši. Pletete se tady, jo? Pletete se tady všichni. Kde jsou? Tady jsou. Vpřed. A koho tady máme ještě?
Tebe, tebe, tebe. Před, děkuji vám. Máme samý střelecký jednotky. Před, děkuji vám. Tak, tady se nám to hezky začíná. Co dělá tohle? Způsobuje, OK. Na tebe, děkuji. Sirény jsou strašně OP, neobdržely ještě ani ztrátu, krásné. Tady teda nevím, proč ničím ty hradby, ale proč ne? Už jsme je zničili ze dvou třetin. Nakonec všechny jednotky víceméně šly po žebříkách nebo po těch strojích. Strašně pomalý. Ah, nice. Tady mají hrdinu. Ne, poutníky grálu. What? Pěchota. Tady se nám to trošku začíná. Trošku se nám to tady začíná. Ne? Cíl je příliš blízko? A co takhle? To už jde, to už je v pohodě, jo, to už je v pohodě. Kde je PT? PT? Jo, PT to jsem přesně nechtěl, tohle jsem chtěl. Nepočkej. Ne, tohle ne. Kde to máš? Proč to nemůžeš použít? Jo, boje je zblízka. O, to nemůže použít, když boje je zblízka. Ale, padlajs. Počkat, kde máme hnící prometeany? Tak, kde máme mimochodem naše pesánky? Sem, děkuji vám. Tak, ježišmarja, diamantová. Diamantová tady formace na nás. A kdybyste se mohli zastavit, děkuji. Použijeme tohle, děkuji. Vypalte na ně, děkuji. Pojď. Au, to je na druhý Oděsa trošku moc. Jim to nic nedělá. To je docela problém. Pojďme sem. Je zde trošku přeplněno. Všimli jste si? Tak. A to je hrdina? To je paladin. OK. Vy pokračujte sakra vpřed na těch hradbách. Tohle z toho. Vy běžte už na blízko a dolů, děkuji vám. Vy byste mohli pokračovat třeba na ně, proč ne? Tak, vy pálíte furt tak nějak jako... Máte ještě nějakou munici, máte? Na koho to dáte? Pojďte to dát sem, tady toho je hodně. Jo, vy jste docela... Pojďte pryč, to není pro vás tady dobré, to tady pro vás není dobré. Mimochodem proč? Proč ty hnící prometeané jdou odsud sem a pak zase sem? Hello? Pathfinding? AI? What the fuck? Výborně. Děkuji za nic. Sirény dolů. Tady pomo... Ne, vy pomožte jemu. Vy na něj. Vy si tady poradíte. Ty pojď sem. Sirény dolů okamžitě, dolů.
OK. Co na to dělá? Velení a zbuzuje strach, to už zbuzuje i tak. Absolutně neúčinné. Ale moždíru možná odolejí. Neodolejí. Hele, víte co, pojďte na blízko. Pojďte na blízko, hoši. Vy dolů. Ty dolů, vy tam stejně neprojdete. Pejsci se tady zasekli. Oni tam totiž neprojdou, no. To je ten problém, tam je to za... Co ty? Pojď sem. Tady se nám to bortí lehce. Sirény? Na ně. Oni jsou nejsilnější. Děkuji. Zůstaňte zde. Ta je jejich jízda. Bretonská jízda nám dávána. Pojďte podpořit tyhle. Děkuji. Vy pojďte sem. Výborně. Počkej. Proč utočíte? Ne. OK. Ke konci lehce chaos. Ale v pořádku. Wow. Dobře, oni. Dobrá. Tohle jednotku jsme ztratili ještě ani než se dostala k boji. Hold, beranidlo je nevděčná práce. Moždíře, paráda. Piráti, teda ty svobodná kumpanie se taky vyznamenala jako pekelně. Proti bretonský pěchotě, úplně nice. I piráci, i plavčíci teda překvapivě. Jediný, co nám dělalo problém, byla jízda, jinak všechno bylo úplně bez problému. Střelci taky trochu stříleli. V tomhle typu bitvy jsou nepoužitelní. Tyhle překvapivě, jo, ty jsou v pohodě. Možná i kdybychom je fakt dali asi do těch věží a poslali je na hradby, tak možná jako v tom případě by byli nějak víc použitelní, ale jinak, ne. Těmhle jednotkám jsem na chuť nepřišel, teda opravdu ne. Tohle mě ani ne, protože tam to bylo zase, a tohle, že neprojelo, když to bylo první jednotka, byla v řadě. Oni prorazili brány a první jednotka, která tam byla, byly Prometeáni. A oni to objedou dokola, přes druhou bránu. Protože prostě ta umělá inteligence, ten pathfinding její, jí přijde, že to je snazší, rychlejší. Sirény, krásný. Truchlivý děs tam měl namálet, do něj najeli dva regimenty jízdy, tedy ty ochránci grálu, nebo jak se to jmenuje. To jako, to dostali lehce na kokos, ale v pohodě. No dobrá, 2454. O koho jsme přišli? O ně, jasný, to je v pořádku. Aj, sartovská milice. ...149 jich zabili, ale pánové se činili, takže v pořádku. No, nakonec z našeho živýho štítu... úplně to nevyšlo. Nebylo náhodou... nefungovalo to náhodou ve Warhammeru 1 tak, že když jste měli takhle dvě armády, které útočí na sídlo, že byly obě okamžitě deployed, prostě, že tam byly, že nepřišly jako posily, ale že tam byly rovnou, že se spawnuli na bojišti, nebylo to náhodou tak. Takže já furt hraju v podvědomí s tím, že když útočím takhle s dvouma armádama, že obě budou hnedka na bojišti. Ale ne, oni vlastně chodí jako posily a já si to nikdy neuvědomím a pak na tom stavím taktiku, která je pak
absolutně nepoužitelná, jako v případě tady našich nafouknutých mrtvol, které víceméně byly k ničemu. Ne více, ale... No, ne méně, ale více byly hodně k ničemu. Tak, ta jízda nám dala zabrat. Co to bylo za jízdu? Tahle. Strážci Grálu. Silná jízda. A tohle. Rytíři Grálu. Hm. Jinak všechno ostatní je šunt. Střelci trochu jo, ale tak, protože stříleli ty obyčejné jednotky, no. Máme... My to vypleníme, 21, 20,5 tisíce jako, sorry, ale to vypleníme prostě. A my to budeme muset ještě jednou dobít. V tom případě. Já budu muset pak udělat menší administrativu v rámci našich jednotek, abychom dostali vhodné předměty. A co jsem tady chtěl a nechtěl? Pohybový dosah v kampani. No, to zatím úplně nepotřebujeme tohle z toho otevírat. Pojďme doplnit něco na maximum, jako něco takového. Truchlivý děs tam bojoval udatně. To se mu musí nechat. Ty slepice, jak tam jsou, slyšet. A trošku zdraví mu vylepšíme. Sice to dávám do všeho úplně, což není nikdy ideální, ale... A to je pro něj čistě, no. Za to dostává i obranu z boji zblízka, to není špatné. Dá tohle. Tak, a... My můžeme docela asi hnedka zautočit, ne? Teda, ono to nejde, že jo, hnedka zautočit. No, nejde, můžeme leda okupovat. To mi taky přijde, že to někdy dřív dávno v dobách jedničky šlo hnedka, ale asi ne, asi si to pletu s ničím. Spíš si to pletu. A jo, s tebou byl poklad. Miragliano, tam se staví tohle. V Magritě stavíme tohle. V Sato se nestavíme nic, takže ty by ses mohl vydat zpět tak nějak lehce. A dostali jsme Bennyho pitomce, novýho truchlivýho děse mimochodem. Takže, co s tebou, kamaráde? Bys mohl asi... Já ho chci dosadit do téhle armády, ale budeme potřebovat ho trošku vylevlovat asi. On neumí úplně nic moc... Umí poškozovat budovy a vražit hrdiny a naručovat doplňování, takže takový jako... Jde to. Celkem to jde. Jo, a mohl jsem postavit budovy, když jsem si teďka tak... uvědomil, že mám těch vlastně 20 něco tisíc, tak nemusím šetřit už. Jsme bohatý! To byl poklad normálně, to byl poklad, na který jsme všichni čekali. Celá pirátská banda na tenhle poklad čekala. Ještě teda není konec, ještě musíme dobít to sídlo. Já se samem budu muset jet sem, protože tady furt klesá poslušnost, nebo veřejný pořádek teda. A lesní elfové vyhlásil válku bordelu a paravanu. Ajajaj. A abychom to teda trošku zvrátili a s Arnesou zůstaneme tam, kde jsme. Protože tam bude taky veřejný pořádek velice na prd. Vzhledem k tomu, že tam nebyla taková nákaza, mám takový pocit, asi ne, co. Severština jezdníci byli zničení, mise byla zrušena. Jo, protože byli zničení, výborně. Kainův meč byl získán. Všichni majitelé větších přístavů o sobě vzájemně vidí skrze diplomacii. Oh. Jo, upíří pobřeží se nám tam objevilo. A spousta frakcí, které nás nesnášejí. to jsem... Averze, velká mocnost. Všichni mají vůči nám averzi, to je... Tak, tohle už by měla být automatika. Tady už je jenom Sweetbird, zabíječ bestií. V pořádku. Pojďme to okupovat. Já to chci, to sídlo. On to asi není úplně...
Kolik je tady nákaza? 57, teda 43. A snižuje, a teda zvyšuje se nákaza. OK. Výborně. Tak, Aranesa dostane taky nějaká vylepšení. Rychle zapolivání ztrát, kapacita pirátské. Deset tisíc. Co můžeme dál? Chtěl by to něco na naverbování, protože... Chtěl by to něco na naverbování? Tohle? Co je tady? Pohybový dosah? Není špatné. Růst? Nepotřebujeme. Zkušenosti? Není špatné. Umožňuje bleskový dojer, pokud jsou přítomny posily. Příjmy z nájezdu 30%, rychlost doplňování ztráty, to je příjmy splnění sídel. Jo, to není vůbec marný, ale... Another victory. Možná ty hlubný stráže, že bychom teďka zkusili na ně jít. Co? Jo. Pojďme na ně. Místa je tady dost. Tohle ještě zatím nebudeme dělat. Potřebujeme vylepšit trochu věci v jiných sídlech i... kamarádi... PT. Můžeš? Nemůžeš. Jsi bez pohybu. Tak, v pořádku. Takže... Opravme. Bude drahé. Co tady je? Barviva. Okay. Tohle. Tak. Jo. Hezké. Zde. To se nám odemklou všechno teďka. Určitě tohle primárně. Pro lepší obranu. Tady až za dvě kola. Tady potřebujeme 5 a máme 3 a bude to trvat dlouho. Tohle se mi nechce dělat, to je drahý zbytečně. Takže co postavíme tady? 100 a 30 růst? Máme tady tohle kraba někde? Tady? Máme ho? Máme ho. Co tohle? Bychom tady mohli dát asi. Co? Bychom tady mohli dát... Hlubinné stráže za 6. Dělostřelecký přízrak. Pojďme si nechat nějaké penízky. Jak to, že tady není velká bitva? To je docela nemilé. Tak, ty můžeš zpátky, kde to tohle sto? Jo, on utekl, okej, on to přežil v podstatě. A tohle bychom mohli dobít, má to hradby, ne. Mohli bychom to dobít a udělat tam zátoku, anebo prostě... Ne, nevidíme, kolik má sídel? Tady. Jedno. Oj, to je poslední sídlo. Oj, OK. Rip. Rip asi Carcassonne. My je dobijeme. S Aranesou tam se zajdeme podívat. Něco můžeme rovnou naverbovat asi v globálu, protože... No, moc toho nemůžeme naverbovat. Sirény leda, tak, což není úplně ideální, asi. My budeme stejně tak dvě kola kočkat dvě kola? Bych potřeboval pro ní mít. Ono je lepší mít samozřejmě u ní, no. Hele, tak postavíme. To už stavíme, takže to budeme moc verbovat.
ale 10 tisíc. Je dobrý mít, evidentně spíš je lepší verbovat armádu, zřejmě u ní. Kolik máme míst? 4 místa ještě. Až na ty letecké jednotky, ty mě fakt jako nějak, nevím, zaujaly. Takže to tam postavíme, možná. Minimálně ještě jednu verbovací budovu. S tebou teda pojedeme semhle, jestli tady náhodou není nějaký parchant, který by nás překvapil. Vypadá to, že jako není. Kromě tohohle, ten nás nepřekvapí. Takže tak. Ty můžeš taky? No to je krásný. Tady furt dostáváme minus 5 za kolo. Takže my pojedeme pak zautočit na Brione, který dobydeme. Sam podpoří trošku veřejný pořádek tady. A pak jakmile dokončíme tuhle kampaň, tak bychom... co to je? Je Torgován, já už jsem úplně zapomněl z té kampaně, co jsme měli, ty frakce těch lesních elfů, Torgován. Ty mi dali zabrat, parchanti. Jakmile to skončíme tady to tažení, tak se asi zaměříme možná na jich. Jaký máme vztahy? Vztahy máme... Už jsi skončil? Děkuju. Vztahy máme stále dobré. Konfederovat asi nemůžeme. To se tady asi neděje. Takže jop. A tím pádem teda my budeme muset válčit někdy. Kdy, to nevím. Možná bychom mohli pak zkusit porazit zase nějakého tady piráta. A jak jste na tom? To se drží tak nějak furt stejně, takže tady nám úplně asi nic moc nehrozí. Tohle mi chybí tady k dokonalosti, abychom to zabrali. Pak se můžeme zaměřit na tady tyhle parchanty. Tyhle sídla. Na další Bretonce. Dobrá, pro dnešek ale vše. Já vám tak děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.